vás tady přivítala v Lejzol Vodafone aréně. Za mnou při vstupu vidíte takzvané lokry, česky se tomu říká skřínky a jsou to takové magické boxíky, kam si můžete schovat věci, když sem přijdete. Je to normálně na kód nebo na klíček a dáte si tam věci a nikdo vám je neukradne. A pak tam někdo vejde dozadu, Viktorie, a všichni vám to zčoří. Vlastně to kouzlo v tom je to, že si ji můžete zamknout. Jakoby lidi na tebe tady koukají trošku postiže. A teď se přesuneme na další část arény. Ahoj, Pringles, počkej, já nemám plný ruce, promiň. To je Pringlesák. A Pringlesáčka. Takzvaně za mnou můžete vidět skvělou značku Samsung. Ty jsi jenom kameraman. Ne jak pojebaný Apple. Ty jsi kameraman, takže no. Za mnou můžete vidět skvělý trenažer, kde můžete trénovat jako jízdu v autě, kde byste náhodou vyhořeli v autoškole a nedali vám řidičský průkaz. Tady můžete vidět velmi kvalitní výrobky, a tady můžete vidět něco, co nikdo nepožívá. Jo! Tak a když se přesuneme dozadu, tak tady už trenažer nenajdete, protože Simir Gerkán v tuhle chvíli vám řidičský průkaz nevzal. Takzvaně John 1, moje 1020 je aktuálně bráko. Tady za mnou můžete vidět moje content creatory, jsou to takzvaní internetoví klauni, možná taky přezdívaní jako streameři a natáčí své obličeje na internet, aby to ostatní lidi bavilo. Někteří jsou takoví, kteří hrajou CSko a někteří prostě hrajou GTAčko, tu lepší hru, že jo? Tak všechno přesuneme se do další části a když se podíváte na moji pravici, na vaší levici, tak právě uvidíte bar, kde je i Xteres, ano, je to ta slavná streamerka Xteres, která má větší čísla než já, ale já se z toho nic nedělám. Když jsme udělali přímo reakci na to, co udělá Rado, když mi dáš pusu na tvář. Tak to asi dělej, no, ne, dělej, no, ty ne. Dělej, já půjdu tam, dělej, dělej. Posvídáte mi tady dřív. Dobře, pokračujeme, přestaň přerušovat mojí tour, takže jak už jsem řekla, za mnou můžete vidět bar, kdyby aktuálně někdo nahlásil 10... Tak bys ještě u toho komandovat. Haló, není mluvit! Tak tady probíhal aktuálně rozhovor, takže jste mohli takzvaně, budete v televizi, jo, čet. Pojď pozdravit, jdem jo. Takže je, ne, přestaň mi do toho kecat, já to tady vedu. Tady pořád komentuješ bar, ty vole. No, ano. Ona je opilá, tak pořád komentuje jenom bar. Když se přemístíme tady vidíte hlavní zónu, kde si můžete sednout, počilovat, takzvaně zahlásit kraka 10-5, jo, pivson a znáte to. No a za mnou nesedí nikdo jiný než slavný streamer Devi. Ano, jeho holka je Sabrinka z KGRB, nepletete se. On to slyší, já to vidím. Je to tak, opravdu byste tomu nevěřili, ale je to on. Ano, super, vidíte, i on je beze slov, já jsem beze slov, on je beze slov, chudá. Všichni jsme beze slov. No, já v tebe taky. Hned vedle té tabule, i po levé, i po pravé straně, můžete vidět počítače, ano, je to něco neuvěřitelného, ale ano, jsou to počítače. Jo, má jenom takhle upískaný hlas, jenom ještě nabitá. V posledních letech jste si žádali o dvě věci, a to jestli bude RBčko, a druhá, ta úplně nejpopulárnější věc, jestli bude buba, tak tady ho máte přímo za mými zády v fialové mikině. Ahoj! Dva roky v kuse, jste se ptali, ano, je tady, můžete se ho zeptat, jak se má. Jak se máš, kůl? Skvěle se mám. Mám se skvěle. Super, tak já jsem ráda, doufám, že už mi další dva roky nebudu psát do chatu. Wow, já myslím, že se já pak přijdu. Tak ano, první nejdotazovanější otázku na tomhle kanále máte zodpovězenou. Kuba se má skvěle. Druhá nejdotazovanější otázka, jestli bude RB, tak bohužel teďko nebude, protože tady není žádný počítač, kde by bylo nainstalované 5M, jinak už bych to dávno zapla. Je, tady je to jak odlučený. Můžete vidět počítač z druhé strany, smrdí to tady, jako kdyby tu Dacer Razor Shield vypalili, protože ji podle mě vypalili tak včera. Takže to je všechno, co bych tomu řekla, pokračujeme v krasojízdě. Za mými zády právě aktuálně můžete vidět, jak se tomu říká, VR arénu. Jo, teď aktuálně jsou tady dvě VR konzole, ale budou tady až čtyři. Opravdu je to neuvěřitelné, budou tady čtyři. No, tady, jak si můžete přičíst, je Alienware herní místnost. Ano, umím číst i já, i když jsem jenom streamer. Jsou tady takzvané notebooky a na těch můžete hrát. Ano. Over. Ano, tady máme další herní zónu. Teď si můžete přečíst, že je to Dell Gaming herní místnost. Tady je takzvaný pozor, veřejnost, vstup zakázán, takže tady chodit nemůžete. Ale hned vedle Dell herní místnosti vidíte Devis herní místnost. Tady máte takové jakoby chillové posezení na takovou krátkou 10-5 takzvaně. Jo, protože zalázíte John 15 krátká 10-5.
Jak si podrali tu vysílačku, ty vole. Prý máme hodit rychlej looting, Candy Star Love. Už vyšlo. Vole, jdeme dovnitř more. Vole, beru. Jakože mám udělat rozlej? No, beru myšku, díky, jo, more. Ty vole, Jožo, co tam bereš? Ty jsi úplný blázen, ne? Beru kompa, jo. Jože, to nemůžeš. Jemu kompa, more. Jože, ne. Lomeno mí, bere PC. Jože, ne. Samými zády, můžete vidět koutek, který ještě není hotový, ale jedná se o koutek, který bude na speciální soukromé akci, jako třeba narozeninová oslava. Takže až mi bude 23 let, tak se tady rozhodně nechám udělat svoji narozeninovou oslavu. Doufám, že přijde i někdo víc než jenom Terka a Lipo, protože jiný kamarády nemám, možná ještě Mike by mohl přijít, ale tím to asi hasne, tak doufám, že přijdete i třeba vy. A děkuju za suby. Tady můžete vidět takzvaně zónu s konzolema. Tady je ten velký streamer. Napis zamáváš mi prosím. Je tomu tak, můžete si tady sednout a zahrát si na opravdovém PlayStationu 5, nejedná se o maketu. Jakom si tady můžete potkat i třeba Snappyho, jo? Tady už jsme se dostali k něčemu, co vy i znáte, a jedná se zase o toho samého Pringlesáka, takže pokud vy chcete fotku s Pringlesákem, neváhejte a dojděte. Hele, ještě tady můžeme to? Ano, jsou to streameři. Je to Rado, je to Hejníček a je to It's Teres. A ano, za nimi je Buba. Ano, je to opravdu Buba. Ano, je to opravdu jo, Buba. Jo, je to on. Pane bože, konečně to tady máte. Po dvou letech jste se dočkali 2 roky čekání a máte ho tady. Je to opravdu ten nefalšovaný streamer. Nevím, co bych říct. Ahoj. To je všechno over, no a tím bych to dneska asi ukončila, vím, že se vám bude stýskat po mně, ale bohužel myslím si, že tohle už je všechno, co vám můžu ukázat. Víc toho v nabídce prostě nemá. Když vypadá všechny ty milé hazardky na nově, když čekají na ten signál. Můžete na televizních obrazovkách nyní vidět Viktorii Hlaváčkovou, která se nám dostavila na akci v České republice. Prosím vás, řekněte nám, jak to tam vypadá. Tyhle ty rozhovory. Yeah, yeah, yeah. No, tak čau, já už jdu jako. Nevím, na co čekáte tady pořád, jděte ty vole. Tohle je všechno, co dneska vidíte u mě na kanále twitch.tv/Viktorka s dvěma a na konci John 15, takzvaně 10-7, Praha Chodo. Já jsem over. Kasosa. To tam se vám zdá, víc, že vám sosá šulina ty vole, ona sosá brčko, tak se uklidněte, jo. Neslyšela jsem ho, ale... Ahoj.